Ahoj, vítejte u 32. SL News podcastu. Nebudete věřit, kdo je mým hostem. Filipe, ahoj. Zdarec. Pojedeme klasiku s Filipem, pohárový okýnko, už poslední tady té podzimní části, protože po závěrečných zápasech už mi přijde zbytečný dělat další podcast. Teď spíš budeme rozebírat pátý kolo, který teďka... Počkej, bylo pátý teďka? Jo, pátý kolo, který se teďka odehrálo tenhle ten týden a vyhlídky do toho šestýho, jak už jsme minule dělali nějaký predikce na postupy a tak. A to už potom dalším kole v prosinci si myslím, že nemá smysl, takže další podcast pak můžeme udělat po nějakým případným třeba losu, který taky ještě bude před Vánocema. Tak začneme klasicky dneska Evropskou ligou. Rangers Sparta 2-0. Asi zasloužený, vejce shodnem. Já si myslím, že určitě, no. Podle toho průběhu, tak si myslím, že tam měli vlastně i Sparta ještě nějaké šance potom v závěru, ale do té nějaké 80. minuty nepřevedla za mě vůbec nic a ten výsledek tomu asi odpovídá. Přesně tak, no. Já jako i od Rangers bych čekal víc. Měli dobrý nástup, což se dalo asi čekat v té bouřlivé atmosféře, že na Spartu vlítnou. Tam Sparta něco přežila, jeden gol inkasovala a pak trošku zvolnili. Sparta měla dobrý závěr toho druhého, nebo prvního poločasu, ale nic toho nevytěžila a nebyla zkrátka nebezpečná. A až ty, jak zmiňuješ na závěr, tam byly vlastně tři šance v jedné minutě na gol, ale nic tam z toho nepadlo. A přitom ten gól by byl extra klíčový, což třeba neví ale Pavel Vrba, který po zápase v rozhovoru, jako doteď to nechápu pořád, když se vlastně reporter ptá Pavla Vrby, co říká na to, že vlastně vypad z Evropské ligy a že už se bude hrát jenom o třetí místo, a on vypad? Jak hrálo Bromby? No, Bromby prohrálo 1-3, Pavle Vrbo, ale to je stejně jedno, protože vy máte horší vzájemný zápas Rangers. Vy jste museli dát gól na 2-1, abyste měli lepší vzájemný zápasy. A tohle to mě totálně jako zarazilo, protože to přece jako trenér musíš vědět, musí to vědět všechny hráči. A když děláš ty střídání, dostaneš gól na 2-0, tak tu dobu prostě musíš hrát na to, abys tam ten gól dal na 2-1. Všechno dá do té ofenzivy, protože buď a nebo. A mně přišlo, že až když tam přišel půlkrát v 84. minutě, což taky nechápu, že to tak dlouho trvalo, tak až od té doby začala Sparta být nebezpečná, tlačit do toho vápna a mít 10 minut na ten gól, už je jakoby malá doba, i když se tam něco povedlo. Tak ale ta nevědomost, že nevíš vlastně situaci v tabulce, to je za mě jako úplně na facku pro Pavla Vrbu. Stejně tak pak ta jeho arogance, když byla ještě otázka na Filipa Panáka, co říká na ten jeho výkon a jak s ním teďka dál bude pracovat, aby se to na něm nepodepsalo a tak. A on prostě, Pavel, říká, že jako nevím, na co se mě to ptáte, co chcete ode mě slyšet, jak s ním mám pracovat. Takže asi mu trošku utíká to, že trenér má být trošku psycholog, pracovat s těma klukama, dávat je dokupy. A tady tím chováním mě absolutně nepřesvědčil a je to, co jsem říkal už při příchodu Pavla Vrby, kdy z toho byli všichni nadšený, že jakmile se Spartě nebude dařit, tak tohle to je prostě on, že se změní, je na straně, začne se dělat blbá atmosféra a bude se to na sebe jenom nabalovat. Takže teďka třeba by mě vůbec nepřekvapil téměř 10 kurz na Liberec o víkendu na Spartě, který pod kozlem se teďka hodně zvednul, že by na Spartě klidně vyhráli, protože budou odpočatější, Sparta cestuje ze Skotska, jsou tam nějaké zranění a ta atmosféra není vůbec dobrá. Takže, no ale pojďme přijít k té situaci v tabulce, kde teda, jak jsem zmínil, Brøndby doma prohrálo po asi klasickém výkonu Lyonu, který zase prohrával, pak tam ale zase dal Paketu a další, kteří asistovali na další góly, otočili to a tak Lyon stále bez zaváhání 15 bodů. Rangers 7 bodů a už je teda jistý druhý místo vzhledem k tomu, jaký má vzájemný zápasy se Spartou, která má 4 body a Brøndby 2.
Takže partie vlastně stačí doma neprohrát z Brandby, kde ale bude hrát bez diváků nebo maximálně 1000 lidí v aktuální situaci. A pořád je takový nevyspytatelný. Brandby bude prostě to otevře, zkusí to hrát na výhru. Trošku se teďka zvedli, co jsem viděl i v lize. A nemusí to být zas tak jednoznačný pro Spartu, ale na druhou stranu tým jako Sparta už by si to měli doma pohlídat, neprohrát. A za mě pořád je lepší to třetí místo než druhý do těch jarních bojů, že můžete chytit lepšího soupeře. Je to už sice jenom ta konferenční liga, ale pro ty postupy dál, koeficienty, je to za mě stejně lepší. Že já jsem si i vlastně přál to třetí místo víc než druhý, protože pro mě jako fanouška není rozdíl moc mezi Evropskou ligou a konferenční. Pro mě rozdíl mezi Ligou mistrů a Evropskou ligou a další v těch prestiži. A tady ty dvě soutěže, je mi to v podstatě jedno. Takhle to beru. A určitě, tam vlastně není ani nějaký potom rozdíl ten finanční, že jo, mezi Evropou a Evropskou ligou a toho konferenční. Že fakt jako... Tam asi 15% jenom. 15%, no, takže v tom vlastně konečném zúčtování by měli i na tom, nebo je tam i větší šance vydělat větší prachy nebo tak. Protože jakože kdyby šli ze druhého fleku, tak tam moc šanci potom na postup není, no. Když se podíváme i na ty týmy, co asi půjdou do Evropské ligy z Ligy mistrů. No, to je další věc, tomu se dostaneme tě během podcastu, který týmy jsou aktuálně na těch třetích pozicích. No a jak teda vidíš, kdybys měl teďka tipovat, víme samozřejmě, že do té doby jsou nějaký zápasy v lize, to bude hodně klíčový, a kdyby jsi teďka měl tipnout, tak jestli to Sparta ubrání a skončí třetí, anebo na letní prohraje. Já si myslím, že si to uhájí to třetí místo, že doma neprohrají. OK, tak já budu stejného názoru. A podíváme se na druhý pražský tým. Slávie dneska hostila Feyenoord, který tam udělal skvělou atmosféru, přes 3000 fanoušků. A viděl jsi tady ten zápas? Ne, neviděl. Neviděl. Já jsem se nedíval tak 80%, chvíli jsem u toho pracoval, ale dá se říct, že asi všechno to důležité jsem viděl. Sazeno jsem neměl dneska na žádný z těch zápasů. Má to pro mě dost těžký předpovídat. O Feyenoordu jsme se bavili, že venku předvádí jiný výkony. Vlastně řekl to i Jindra Trpišovský na tiskovce, že si toho taky všim, že Feyenoord doma a venku je velký rozdíl. Ale o výkonech Slávie pořád nejsem nijak přesvědčený. A když ten zápas shrnu, tak ona ta remíza tam asi i sedí, no, protože ten první poločas byl za mě úplně vyrovnaný. Řekl bych, že začátek lepší Slávie, pak to vyrovnal Feyenoord, to se přesně odrazilo i v gólech, 1-0 a pak na 1-1. No ale v 36. vlastně červená karta a v tu dobu už by si to měla Slávie pohlídat. Hraješ prostě 60 minut, hodinu hry proti 10 a já jsem tam neviděl žádnou dominanci, jenom zase to, že nějak se víc držel balón, ale nebezpečná Slávie vůbec nebyla. A vlastně góly dávala jenom z chyb gólmana Feyenoordu, protože jednička měla covid, zůstala v Holandsku a chytal náhradník, který byl hodně slabý. Ten druhý gól, co Slávy poslal do vedení, tak úplně jenom hloupě vyrazil a Kuchta to tam vlastně dorazil, zase říct, do prázdné brány. A pak bych řekl, že Slávie to neuhlídala ve svý hlavě, no, protože tohle už si musíš pohlídat proti 10 důležitý vedení i vzhledem k tabulce. A dostat gól, jaký dostali v 93. je zkrátka nepřípustný. A jsou tam prostě pořád vidět určitý slabiny vzadu. Ale pojďme se podívat na tu tabulku, protože to nevypadá to úplně dobře. No. Feyenoord teda první místo, jistý 11 bodů. A tím pádem už můžeme i říct, že nám asi vyjde tip. Měli jsme Feyenoord na prvním místě. Jo, měli. Takže to už je hotovo. No a druhý místo se bude rozhodovat hlavně teďka v zápase Berlín-Slávie, kde Slávie nesmí prohrát. Má o bod víc, takže hrát na takovou tu ošklivou remízu, neprohru, to takhle... Kdyby ten Union hrál doma, jak jsme se už tady i bavili, tak Slávy nedávám skoro žádný šance. Takhle tam pořád nějaký šance dávám.
Vzpomínám si na ten první zápas, kdy Slávě porazila Union 3-1. Ale vlastně tady nějaký skóre teďka nebo vzájemný zápas je jedno, protože mezi nimi je jeden bod. Ale aktuálně nedokážu říct, kdo z nich to urve, no. Fakt nevím, komu bych dal i o to 1% víc, jestli Union nebo Slávě. Za mě to taky jako pade na pade. Nevím, prostě. Je to těžké, no. Ono, Uvidíme, jakože uvidíme když to půjdou kluze, no. když do toho půjdou s tím, jakože hrát na remízu, to určitě jako by se jenom muselo vyplatit, no. Je to takové hodně zrádné, že fakt jako dneska si to hodně zkomplikovali. No vlastně, kdyby vyhráli, tak Feyenoord má 10 a Slavia 9. Že jo, počítám dobře. No a v ten moment už by byl důležitý ten vzájemný zápas, že mohl by si vlastně na Unionu prohrát v podstatě i o dvě branky. No, takže šílený, tam určitě se nebude dobrá atmosféra, tohle to se stát v 93. minutě, prostě to je, jak říkám, nepřípustný, no a situace se komplikuje, ale to jsme od této skupiny čekali, že se bude rozhodovat až v posledním šestém kole a teď otázka, na kterou stranu se to přikloní. Podíváme, já se pojďme, jestli náhodou nejsou kurzy už teď vypsaný. Já myslím, že budou asi jenom na Ligu mistrů. No, Liga mistrů nic jiného není, takže na kurzy se zatím nepodíváme. A budeme pak vymýšlet tip až těsně před, ale za mě to teda dost těžký na typování. No a třetí v boji české strany Jablonec. A opět prostě překvapil. Zase prostě v lize katastrofa, dostaneš bůra v Edenu, ale doma tě neporazí Alkmaar. A dokonce si měl víc třeba na bránu a pořád prostě žije ta postupová matematika, hovoří, že Brunec může postoupit. Tam se teda úplně nepovedlo ten druhý zápas, kdy vlastně Kluž prohrála, tam by se Brunci hodil jiný výsledek, tím pádem Renders se vlastně dostali na zisk jednoho bodu před Jabloncem. A jak to vypadá? Kdo hraje poslední zápas? Já si myslím, že Jablonec hraje v Kluži. Jo, ano. A doma Kluž porazili. Jo, takže hraje v Kluži. Já tam, kdyby to dneska aspoň ta Kluž splichtila, tak je to o dost lepší. No. Tam je fakt škoda toho druhého výsledku pro Jablonec, takže Když tam zaremizujou a Rangers prohraje s Alkmaarem, tak mají stejně bodů a jak máme vzájemný zápasy. Jablonec hrál u nich 2-2 a doma taky 2-2. Vlastně to byly ty, jak si to oplatili, že jo, na konci. Jo, a tady půjde takže pak rozhoduje a to skóre. Má lepší Rangers. Musí vyhrát Jablonec. No, ale ne, protože Jablonec, když bude plichtit, tak bude mít furt skóre, že jo, nulový. Teď má 6-6, takže bude mít buď 6-6, 7-7 a tak. Jo. Ale Renders počítáme s tím, že by museli prohrát, aby měli taky stejně bodů. Takže minimálně o gol se jim to skóre musí zhoršit. Ano, máš pravdu. Ale když budou mít 9-9, tak myslím, že postupuješ na víc vstřelených branek. Když bude 9-9 a 6-6, tak bys měl postoupit na víc vstřelených branek. Takže by spíš potřebovali prohrát o dva. Alkmaarem o dva góly. Hmm. A podívám se, jestli mají Alkmaar doma. Ne, podle mě venku. Venku. No, takže Jablonec furt hratelný je v podstatě. Může se tam proplichtit, že by měl 4 plichty ve skupině a postoupil by se 7 bodama. Já si myslím, že Jablonec klidně může v té Kluži jako vyhrát. To je v jejich snách. To je další věc, no. A tam podle mě první zápas Rangers Alkmaar skončil 2-2, že tam jako není úplně takový nějaký rozdíl mezi těma týmama, že prostě Alkmaaru se taky letos úplně nedaří. A už mají jistý první místo. A mají jistý první místo, no, takže tam fakt bych nespoléhal na to, že o dva góly vyhrají na tým Rangers. Tam bych spíš no, jako to vsadil na tu výhru v té Kluži a jako stejně se musí modlit, no, že aspoň bod uhraje Alkmaar. No já bych jim to přál, za to, co předvádějí bídního v lize a tady jak makají, tak aby jim ten postup prostě vyšel a zahráli si možná poprvé v historii jaro. Je to možné.
Dneska má Míra Pelta soud, tak uvidíme, jak dopadne, jak to otřese Jabloncem. To může být taky důležitý, no, na tu náladu, situaci v klubu a tak. Takže pojďme si tipnout tady, no. No, já budu věřit tomu Jablonci. Budeš věřit, jo. Tak já dám, že to nedají. Ale nejsem o tom nějak přesvědčený. No a Evropskou konferenční ligu vždycky uzavíráme ještě Slovanem Bratislava, který dneska hostil v roli outsidera PAOK a uhrál s ním remízu 0-0, cenou remízu, protože díky tomu se udrželi před PAOKem, mají stejně bodů na druhém místě. První zápas vlastně skončil 1-1 na půdě PAOKu a proto 0-0 úplně dneska Slovanu vyhovovalo, možná na to taky hráli, nevím, zápas jsem neviděl, ale to je úplně ten ideální výsledek, že udržel si je za sebou. A teďka poslední zápas má teda Slovan, ale tu ne, Kodaň. Kodaň, jo. Hraje v Kodani a Pau bude mít Lincoln, takže to moc nevypadá, no, takhle. Ten Lincoln má skoro 2-15, všechno prohrál. Ty jsou hrozní, ale ta zase na druhou stranu Kodaň taky jako nic nehraje, no, ale tak Slovan tam musí vyhrát. No, já bych řekl, že tam povede se stejně, kdyby oba plichtili. Že by jako na skore vyhrál Lincoln, no. Že PAOK to nějak pocení s tím Lincolnem, kde oni je mají, doma nebo venku. Doma ještě k tomu. Tak to nevím. No, nevypadá to dobře pro Slovan. Tudíž měli hrát, mačky, kdyby dneska vyhráli. No počkej, kdyby dneska vyhráli, tak už to mají hotový, ne? Jo, no. Jo, ano, měli by to hotové skrz vzájemný zápas pak. Takže měli vlastně dneska vyhrát, nehrát na 0-0. Ale jak třeba ten jejich trenér nevěděl, jaká je situace v tabulce. Je to možný. Je to možný. No a toť asi tady všechno. Projíždím ještě zase, jestli tu nějaký zajímavý výsledek, ale myslím, že to jsem se díval, tak se mi, nic mě tady nezaujalo, ani z pohledu český stopy, ani nic jako to. A můžeme přejít na středeční Champions League, kde to odstartoval Bešiktaš s Ajaxem 1-2. Za mě vlastně dá se říct přesný výsledek, co jsem si předem typoval, protože i jsem vám do Champions League balíčku posílal výhru Ajaxu, ale overem 2,5. Jsme si vylepšili hodně kurz. O Bešiktaši jsem tady mluvil minulý podcast, jak hráli mega otevřeně tím Sportingem. A i když byly nějak známy nějaký změny, že Ajax bude trošku šetřit, tak pořád to jsou skvělí hráči. Že nahradíš Anthonyho Neresem třeba, tak to není zas takový oslabení, nebo místo Blinda Tagliafico, to jsou pořád skvělý jména, takže jsem čekal pořád ofenzivní stroj ze strany Ajaxu. A i ten Bešiktaš se mi směrem dopředu vlastně celkem líbil. On jim tam často hodně věcí nepadalo v té skupině, ale hráli takový hurá fotbal, no, směrem dopředu dozadu. Takže tady ten typ se úplně vybízel. Dostali se do vedení, ale pak zase přišel na druhou půli Sebastian Haller, nejlepší střelec tohodle ročníku společně s Lewandowským, a druhý půli vlastně dva fíky, takže to rozhodnul, otočil, dal pak ještě třetí gól, ten mu neuznali kvůli, že to byl offside, a jako Haller skvělej, viď? Úplně, jako to je, jak jsem ho prostě, mu nemohl přijít nějak na jméno v tom West Hamu, tak tady ukazuje, že fakt něco v něm je. Já jsem úplně ten přestup tam jako nechápal nebo to, ale asi věděli, co dělají, no, tak je to Ajax, ten ty přestupy jako umí. Mně se teda v tom West Hamu nějakým způsobem líbil, ale vůbec jsem jako nevěřil, že zapadne do toho Ajaxu, který hraje úplně jiný styl hry, jiná typologie hráčů, ale ten Hák to prostě dokázal a tohle fakt to sedí. Je vidět, že je v pohodě, když tam přijdeš na druhou půli a dáš dva góly,
tak už je vidět, že to na tobě trošku stojí. A jak famózní, jako kdo by řekl, že bude mít 5 zápasů, 5 výher v tady té skupině. A skóre 16-3. Skvělý, skvělý, skvělý. A ty se díval na nějakých tady těch odpoledních zápasů? Druhý poločas Inter Šachtar. OK, tak pojďme přejít na Inter a dávám ti slovo. No, já jsem tady jako přemýšlel, jestli půjdu do toho Interu, protože na ně byl jako kurz 1,30, potom to spadlo i na 1,26, tady je, na ty sportu. Nakonec jsem to nedal, protože vlastně předchozí zápasy tam, tyjo, snad 4x po sobě skončili, jo, 3x po sobě skončili 0-0, takže no. Prostě za mě to jako neodpovídalo, no, ten kurz 1,3, i tady potom vlastně ty góly začaly padat až ve druhém poločase po, tyjo, kolik to je, 90, 270 minut ve vzájemných zápasech po 200, no skoro víc jak 300 minut vlastně tam nepadl gól, že jo, mezi něma. Já si do té stejné zápasy skoro pamatuju, my jsme i streamovali, no, snad dva. To je jako extra, jakože jací dva soupeři to mají proti sobě. Že tak dlouho nepadne gól. No, pak to pak dal vlastně Džeko gól a myslím si, že tam byla taková fáze, kdy fakt byl Inter lepší. Hodně se mě líbil Perišič na levé straně, vlastně i centroval na ten druhý gól. A jak to bylo 2-0, tak tam už potom jako nějaké extra jako šance nebyly, no. Jediné, co myslím, tak Šachtar dal týč ke konci. Ale spíš to Inter už tak začal kontrolovat a jako k ničemu výraznému Šachtar už potom nepustili a hodně si pomohli v tabulce, protože Real porazil vlastně Tiraspol a už mají taky jistý postup. Tak, tam už se vlastně bude dát jenom o to první místo. Já jsem teda do toho Interu šel, ač taky trošku mi skřípaly zuby za 1-3. Ale zkrátka jsem nebyl jako schopný vybrat nějaký jiný typ. Nevěřil jsem, jestli do nějakých handicapů. Nevěřil jsem, jestli dá spíš, že vyhraju s čistým kontem, nebo že dostanou gol. Zkrátka ten Šachtar je takový dost nevyzpytatelný manšaft. Ale vzhledem k tomu, že už v této skupině mě hodněkrát zklamali, a prostě ten ročník jim úplně neset, mají skóre 1-11, což je opravdu hrůza. A nějak jsem si řekl, že ten Tiraspol skončí třetí. My jsme to říkali minulý podcast, že si to zaslouží za to, co tam na začátku předváděli. A že ten Šachtar, kdyby teďka vyhrál na Interu a měl jít na třetí místo, tak za jeden dobrý výkon by to bylo málo. Takže jsem do Interu šel a Inter se mi i hodně líbí teďka v lize. Jsou skvělý doma mají fakt dobrou sérii, porazili v klíčovém duelu Neapol a díky tomu jsem si říkal, tohle fakt nakopne, dotáhnou se zpátky na tu špičku, protože AC Milan tratil, Neapol tratila, tak jsem fakt Interu tady věřil, i z toho důvodu vlastně, že tu ligu mistrů teďka nezvládali poslední ročníky, tak jsem do toho za ten kus pořád šel a nakonec dobrý, myslím, že i výkonově je fakt přijali, střeli na bránu 10-2, dva góly tam Interu ještě neuznali, že si na ten gól fakt museli počkat a asi taky bych zmínil toho Perišiče, nejenom směrem dopředu, ale směrem dozadu, kolik on tam udělal návratů a z pozice toho wingbacka bych mu nikdy moc nevěřil už v tomhletom věku, ale přesvědčuje mě, že pořád na to má a je pro Inter platný a tady to ukázal. No a dva góly ještě starší Džeko. Je to sranda, ale zasloužená výhra 2-0. Určitě. Kde je ovšem komplikace pro nás? No, je tak. Atletico AC Milan. Jako kdo by to čekal? To je úplně zapeklitá skupina, teda ti povím. Pro lidi, co nevědí, tak skupina B, tu vládne Liverpool. 5 zápasů, 5 výher, 15-5 skóre, 15 bodů, samý pětky. Druhý je Porto s 5 bodama. Třetí AC Milan 4 body a poslední je Atletico Madrid, taky 4 body.
Docela se stydím, že jsem řekl Atletico, že vyhraje skupinu. Jako Atletico letos taky nic moc, prostě to si budem. No to hodně přitlač než nic moc, to je fakt zoufalost. No, tak já jsem zvyklý na horší. Já jsem to nedávno přemýšlel, co by dělali, nebo kdyby teďka vyhodili toho Simeoneho. No, to si nedovedu jako představit. Kdo by tam šel, jak by hráli, že ty hráče ani nepřeučíš na jiný systém, ne, víš, ne, ty Koke jako teďka Koke mu řekni, ať hraje nějaký jiný styl, to prostě, oni by museli vyměnit půlku jedenáctky. No, a to jsem četl, že se tam má vrátit Godín. Hm? Ano, že to se prý jako řeší. Ano. A takže možná to bude trénovat. Spolu... No, to jsou samý kroky vedle za mě se stane Atletika poslední dobou. A tady ten zápas prostě tam nic nepředvedli. To ACčko bylo lepší, měl dvojnásobný počet střel. ACčko, který na tu ligu mistrů kašlalo, ale vidělo tak zoufalý atlety, tak prostě vyhráli. No. Přišel tam Zlatan v 66. minutě a byl naprosto geniální. A AC tak vyhrálo. A co El, no a potím... El Pistolero, co zvenul mu ústřelný práh asi na dobro? Ale tam, já vůbec nevím, no. Žao Felix za 120 mega Griezmannův návrat. Nic prostě, no. Nechci moc atlety komentovat, no. No ale jak to teda dopadne? Jak jsou příští zápasy? Liverpool jede na AC Milan, jestli si dobře pamatuju. Jo, tady kontroluju. A ty hrají v Portu, atleti. A atleti hrajou v Portu. Takže, atleti v Portu, no já bych furt víc věřil asi tomu Portu. Já taky. Myslím si, že Porto úplně jako v pohodě může vyhrát. A i pokud ne, tak AC, no. Jako Porto může hrát na plichtu, no. Proto může hrát na plichtu klidně, no. Věřit, že AC prostě nevyhraje, to by muselo vyhrát s Liverpoolem. Což ale taky jako není reálné, teda nereálné, protože hraje se v Miláně a myslím si, že tam se bude šetřit už. Že teďka no. Se šetřilo tak jako na půl. Tak na půl, ale bylo, no. bylo to i tím, že hrali jako doma, no. Nemuseli jako nějak cestovat. Já si myslím, že tam fakt se bude dost šetřit na tom Miláně. Jako teďka asi ACčko chytne tu slinu, že by i teda chtěli. A jak říkáš, reálný to je, no. Protože Liverpool fakt bude hráče šetřit. Prosinec Premier League mega náročnej. Plus tam teď mají nějaký absence, takže... to se stát může. No, jako tady to je na všechny strany, když se na to dívám takhle. Jako úplně nejmíň věřím tomu Atletiku asi na postup. No. Jo, ty si to fakt nezasloužíš za všechny výkony, za celou prostě tu skupinu, tak nevím, ještě mají bod navíc za tamto první kolo, kde Porto u nich mělo vyhrát. Měli by bod. No, ale komu to dát? Jako já budu doufat, já chci ACčko, ať je radši druhý než třetí. Protože pak s nás vypadnou v lize mistrů než v evropské lize. Já si myslím, že budou třetí, no, že Porto doma porazí ty atlety, bych klidně řekl, protože fakt to Porto mělo vyhrát i v tom Madridu, kde Intera neuznali jako nesmyslně gól. Já jim budu věřit, no, že vyporazí je doma. A ACčko? Vyhraje, ale bude třetí teda, jo? Vyhraje, no, nebo jako myslím si, že neprohraje doma s tím Liverpoolem, že fakt jako to půjde naplno, Liverpool. Jak říkáš, bude šetřit skrz ten program v Premier League prosinci. Já si no tak, jako dovedu říct, že prostě to bude Porto druhé, AC Milan třetí, Atletico čtvrté. OK. Tak uzavřel bych to tak, že zkrátka věříme domácím. Otázkou bude, kdo z těch domácích vyhraje a kdo bude třeba jenom remizovat a bude blízko té výhře. To rozhodne prostě, no. Porto má jeden bod navíc, takže kdyby oba remizovali, tak jsou v té výhodě, ale může to tam dopadnout fakt na všechny strany. Nedej bože, že nás všechny vykouří Atletico. Budeme jenom, mimo. Jenom to ne. OK. Brugy Lipsko, tyjo, to je možná
jedno z největších překvapení. No za mě úplně jako to jsem fakt nečekal. Protože dát bůra a i před ten výkon byl skvělej. To jako hodně na pána, protože Brugy zatím hráli fakt skvěle. Vlastně říkali jsme tady, že byly lepší v zápase s Paříží, byly lepší i první poločas v jednom ze zápasů ze City a zkrátka hráli dobrý fotbal, ale já jsem se pak i díval, že v lize zrovna teďka nějak ztratili, čekaj, zkusím to tady otevřít. Jo, oni prohráli na těch City 4-1, kde právě první poločas byly lepší, než ten druhý pak prodali a dostali úplně smyslný góly, tam, kde se vůbec nebránilo. No a potom právě přišla plichta 2-2 s Lutychem a prohra na Mechelenu 2-1. Tak už jsem si říkal, tyjo, tak že by jim došel ten prach, protože do té doby byly skvělý, v lize vlastně neporažený snad. A Lipsko taky, to je zatím úplná trápenka v lize. No ale 5-0, fíha. No ale rázem jsou třetí, mají skóre 13-13, to je taky šílený za 5 zápasů. Těch Brukem je ve svý podstatě trochu líto. Jako podle mě taky, no, je to jako hodně velké překvapení, no, že 0-5. Já před zápasem bych spíš typoval neprohru těch Bruk. I jako vzhledem k tomu, že vyhráli i v Lipsku. Vyhráli v Lipsku, no, a jak tam vyhráli, jako fakt byli o dost lepší, no. I proti Paříži hráli skvěle. Jak říkáš, i ten první poločas na City, takže jako za mě to je obrovské překvapení, no, a všem jich taky jako líto. Protože jako za to účinkování si určitě zasloužili aspoň tu Evropskou ligu hrát. A tak ještě mají šanci. No teď, kdo kam jede? Lipsko. Jeden jede na Paříž, jeden jede na Lipsko. Brugy jedou na Paříž. Jo. Jo, a Lipsko má teda doma City. Takže vychází to líp pro to Lipsko. A jako takhle jsme vlastně říkali i tu skupinu. Vůbec jsme s Brugama nepočítali, Lipsko jsme dávali na to třetí místo. Takže ať to tak dopadne, no, ať máme prostě trefu kompletu skupinu. To bude asi nejlepší. Asi jo. Liverpool doma Porto, 2-0. Tady jsem se bálí do toho Liverpoolu, protože jsem nevěděl, jaká bude ta sestava. Já jsem čekal na sestavy, no, jak budou. No. A nakonec to bylo takový, jak říkáš, půl na půl. Byl tam vlastně Williams, Konaté, Matip, Tsimikas, Oxlade, Thiago, Morton, ale v útoku zase byl Salah, Mané a Minamino. A jakmile jsem tam dělal toho Salaha, tak jsem si říkal, prostě ten je schopný to vyhrát sám v tady té formě, co je. Potom vlastně mi brácha psal, že se zranil Pepe asi v 20. nějaký minutě. A v tu dobu jsem si řekl, tak Liverpool to vyhraje. Protože dokud tam byl ještě Pepe, tak jsem si řekl, že to nějak můžou to zkusit. I snad prej do té doby to bylo jakoby nahoru dolů, že byly strašní kiksy na obou stranách. Mi právě říkal, brácha ten zápas neviděl. A jak Pepe odešel, tak Liverpool už byl lepší, no. Porto si nic skoro nevypracovalo. Thiago, nádherný gól, viděl jsi ho? Jo. To jako, to je ten starý Thiago, jak ho znám. No a pak samozřejmě dal gól ten Salah, no. Ono tam pak už přišli v 60. minutě ty Robertsni, Hendersoni, Fabinho a tak, takže už se ten zápas jenom dohrával a jako Porto furt i přes tu prohru drží druhý místo, ale myslím si, že proti takovému polovičnímu Liverpoolu mohli zkusit uhrát něco víc, ale prostě na ten Liverpool dlouhodobě neumějí. Neumí na Liverpool a za druhé i na tom Anfieldu se jako hrozně těžko hraje. Takže tam jsem fakt věřil, že i s takovou jako slabší sestavou je porazí. Potom, co jsem viděl tu sestavu. A hlavně taky, jak říkáš, když hrál Salah, to je podle mě jako hrozně důležité. No za měsíc máme Boxing Day 26. A už někde tam okolo toho se bude Liverpool rozpouštět, no protože
Tam na ten africký pohár je nějaká snad 14-denní karanténa před, 14 po, měsíc turnaj. V podstatě můžeš být 2 měsíce bez tady těch hráčů. No, to bude. A já to třeba Klopovi strašně nezávidím. Přijde mi to strašně nefér, že víš co, euro mistrovství to ti do toho nezasahuje, je to vyčleněný. Ale když máš pak tady prostě v týmu ty africký hráče a odejde ti tady Salah, Mané, kdo tam ještě tam jsou nějaký, že jo, Matip, Kejta. Ne, Kejta. A prostě pro tým jako Liverpool, který nemá vůbec široký kádr, to bude smrt prostě. To... Jako třeba kdo teďka, kdo furt věří, že Liverpool vyhraje titul, tak pořád na tohle myslete a já bych na Liverpool prostě nevsadil, protože tady budou strašně ztrácet. A jak jsem říkal minulý podcast, pokud nebudou mít náskok aspoň třeba 6-8 bodů na konci toho prosince, tak podle mě nemají šanci vyhrát no, titul. No, tak pohár afrických národů začíná 9.1., takže tyjo, 14 dní je karanténa to, aby vůbec stihli ten Boxing Day. No, to bude akorát, no, že si to možná zahrajou a konec. A končí to finále 6.2. No, plus 14 dnů, kdyby se dostal do finále. A to jako, že třeba ten Egypt nemá vůbec špatný tým, podle mě. Já myslím, že vůbec jsou někde kurzy. To mě zajímá docela. To možná nemusí stihnout první zápas Ligy mistrů. Osmi finále. Co totiž vždycky hraje, že jo, třetí týden nějak po Valentínu, v únoru. Jo, no. Ne, ještě na ty sportu to není, no. Vypsaná. Ale podle mě jako jo, že jo, Egypt, jo, myslím si, že může dojít daleko, že není to úplně ty, co by měl hnedka vypadnout. Ne, byli, to ne. Byli na mistrovství světa. I ten Senegal Maného bude dobrý, že jo. Ten bude výborný, no, tam mají Koulibalyho. No. A mohli bychom někdy udělat nějaký průřez, jaký týmy o koho přijdou. Nebo pak, až to třeba někde bude, dát to třeba i na SL News pro lidi, protože pro mě to strašně lidi vůbec neví. Že nějaký takovýhle turnaj je a jak to pak bude do toho zasahovat, no. Měsíc až dva. Je to tak? Tak, co šlágr? City PSG, to si určitě viděl. Viděl. No, zkoušel jsem Paříž, bez remízy. 4 kurz. Drtivá většina šla do Paříže. Jako, i když to nevyšlo, tak asi jsem rád, že lidi spíš hráli to, než za 1,55 City. Já jsem třeba v balíčku se tomu úplně vyhnul, protože kdybych musel, tak jako třeba u nás ve Selize, tak jsem zaklik tu Paříž kvůli vysokému kurzu. Ale na výhru jsem si prostě říkal, že ty City jsou víc ten tým, ale za 1,55 bych je tam nikdy nedal. No. A protože furt hraješ proti, nehraješ proti týmu, ale hraješ proti takovým all-star výběru, který nehraje tak jako tým, ale z těch breaků se tam může něco povíst a za mě to byl fakt zápas, kde jsem se chtěl radši vyhnout. Pak jsem si v live teda dal první gól Paříže. Přežili se tam nějaký věci v první půli a nakonec to vyšlo, kdy tam Mbappé dal ty housle. Ale zasloužená výhra City podle mě, no, na to, že když si vemu, že jim chybí vlastně celá ta kreativní záloha, De Bruyne, Foden a Grealish, taky stejně nesmyslně přejeli. Ale vůbec nechci, jak by to vypadalo, kdyby tam tady ty tři byly. Ale tak, když se podíváš na tu zálohu té Paříže, tak já jakože nevím, jestli s tím něco vyhrají. No, jako... To je podle mě jako... Když se vyjáme na tu obranu a na ten útok a pak na tu zálohu, to je jako opravdu velká slabina toho týmu, záloha. Já bych prostě tý záloze věřil, ale kdyby byla v jiném složení, no. Kdyby prostě byl fit víc Verratti, který umí hrát skvěle, byl i skvělý vlastně v tom prvním zápase, že jo, to byl možná hráč zápasu. Jo. A mně se Verratti vůbec poslední roky hodně líbí, ale ty zranění ho fakt limitujou. Kdyby Wijnaldum hrál v té svý dobrý formě. Kdyby byl si ho Paredes, Verratti a to Wijnaldum, tak by to vypadalo úplně jinak. Jo. A nebo bych tam klidně dal i Di Mariu.
Nebo který je no. skvělý jak dopředu, tak i dozadu, jak se vrací, pracuje. Di Maria prostě úplně nedoceněný hráč, top, top, top. A tuhle tu trojku bych klidně celou vyměnil a mohlo by to třeba fungovat. No. Akorát podle mě nevím, jestli úplně tam i tomu přispívá ty spekulace toho Pochettina s tím United. Pochettina. No, k tomu myslíš, týmu. Že ty myslíš, že jako by šel? No já si myslím, že jo. Já prostě mě to furt přijde úplně absurdní. Z toho pohledu, že jako tady trénuješ takovýhle hvězdy, do toho seš bývalý hráč, já si pamatuju, jak byl v Čelence za Paříž, prostě je to jeho klub, United není jeho klub. A OK, když se mu třeba tolik nedaří, je pod nějakým tlakem, takže utečeš, vzdáš to, prostě mě nenapadá jediný scénář, proč by to chtěl udělat, nebo proč by to měl udělat. Nevím, ono prostě tam i někdo psal, že PSG je jediný klub na světě, který je zároveň obrovský a zároveň hrozně malý. V porovnání jako s United. Že prostě mají opravdu jako nesmysl peníze, ale za druhé je to prostě takový klub, ne klub, no. Když to srovnáš s United. Tady se do ta liga, no, že bys prostě hrál tu Premier League, no. Tam jsou ty nejlepší manažeři světa. Každý víkend prostě je ten zápas o něčem, tady prostě já nevím, i z vás tady posluchačů, kdo si prostě tu Paříž zapíná na Angels a tady ty zápasy, ta liga prostě je nezajímavá a v té Premier League se často díváš i na toho soupeře, že tady si to zapneš jedině kvůli Paříži. No. Ale za mě prostě by, on vlastně se o tom hodně mluvilo i když byl v Tottenhamu, že jo, že půjde do United. United, jo. Je s tím jako hodně dlouho spojovaný už. Každopádně v United stejně oznámili, že bude nějaký přechodný trenér. Dneska už byl i oznámený přímo vlastně, on se tam taky spekuloval dost těch men, ale dneska už teda spekulacím konec. Trenér je jasný do konce sezóny a v létě se teda uvidí, jestli Zidane dopiluje angličtinu nebo nakonec skončí v té Paříži. Co teďka ten návrat Ramose tam, jak to zahejbe a co ty golmani, Donnarumma už má nějaký nespokojený vyhlášení, že chytá na vás. Je tam těch problémů taky dost, no. Jako třeba za mě furt na vás o něco lepší golman, já si nemůžu pomoct, ať tam nebrečí jako frajer. Já taky jakože je mám úplně třeba na stejném levelu a podle aktuální formy bych to volil ty golmany a když se daří Navasovi, tak ať chytá na vás, takže podle mě prostě Donnarumma, on už měl takové jako hvězdné manýry v tom ACčku. Asi je to jako i nějaká jeho povaha, no. Pak že vyhrál to mistrovství a toho úplně podle mě zamotalo. A to se docela střídá, myslím, že to je 11:7 snad na ty starty, jakože není to, že by měl dva starty ku 21. No, chtěl být úplně podle mě jako jednička, no. No. A jako zase by si trošku toho Navase měl ctít, učit se od něj. A teďka teda Navas myslím, že dostal červenou kartu v lize, takže nebude hrát. Jo, a to je jo. Zase šance pro Donnarummu. Takže tam se to zase vyrovná a pak hele, měl by se od něj učit, měl by se teďka střídat, mělo by to být něco jako bylo Kurto a Čech, jako bylo Casillas s Diego Lopezem v Realu tenka. Prostě máš dva dobrý, přidat se a po sezóně má ten starší odejít. Takhle by to mělo vždycky být. Přesně. Odešel Casillas, odešel Čech a tady by měl odejít na vás, někam dělat jedničku, protože to prostě má. A Donnarumma kvůli ceně všemu věku, tak by tam pak měl zůstat jako jednička, ale měl by se klidnit a ne v listopadu mít tady ty keci. To se mi úplně nelíbí, no. OK, přejdeme dál na zápas, na který jsem vás hrozně týzoval v tom předchozím podcastu Sporting versus Dortmund. Zápas o všechno. A jako klaplo to, my jsme Dortmundu prostě venku moc nevěřili. A ukázalo se to, bez toho Haalanda ta jejich venkovní forma a že Sporting hraje skvěle a zase tam řádil Pedro González, výborný. To se právě protože nevím, že on jako ještě je tam pořád v tom Sportingu, protože už minulou sezonu měl to. No tak vím si, že mě to připomíná i toho Bruna. O něm se taky mluvilo třeba 3 roky, že už půjde i hodně do toho Manchesteru
a furt tam zůstává v tom Sportingu. Mm. Takový ty mladý roky, přestoupil v 26, myslím. No. A tady to samý, že jako by si nevšímali ty velký kluby těch hráčů v Portugalsku, úplně nevím. Zas plno hráčů i Sporta, tak se někam dostalo poměrně brzo. Ale jo, jako to je frajer, který to tam táhne celý rok. Je mi líto, že... Ale kop to hrozně, no, tu penaltu. Že neudělal z toho hat-trick, ale vlastně řídil celý ten tým, celou výhru. Já jsem to měl na druhém monitoru a vyhráli prostě zaslouženě. Dortmundu totálně tam tekly pak nervy. A zkrátka obrovský překvapení, protože my jsme Dortmund dávali na první místo, kamaráde. Dávali, no. A oni ani nepostoupí. To je jako asi největší... No, není to je největší ještě, tam je jedno. Ale... No, počkej. No dobře. Tak druhé největší. No, ještě tam je Atletico. No, ne. Prostě je to největší. Je. No, ten Dortmund, myslím. To je třetí největší, no, za mě. Zklamání. Ne, úplně největší zklamání. OK, no, tak úplně největší. Ale jako za mě hodně to ovlivnilo to zranění toho Haalanda. No, myslím určitě. Myslím si, že kdyby Haaland byl, tak postoupil úplně v pohodě. A i z toho prvního místa, že by ten Ajax oni porazili. I když vlastně tam on vlastně byl v tom zápasu v Amsterdamu. Takže nevím, jestli z prvního. No, ale byl... Tam byl hned po tom zranění, myslím. No, a hnedka tam se vlastně zranil, že jo, znovu. Jo, tam nastoupil tak nějak na půl, ani se nastoupit neměl. Takže to bych mu úplně tak nepočítal, že... Hodně to ovlivnilo, no. A já jsem se dneska vlastně díval, mě zajímala i tabulka, já jsem dlouho neviděl v Bundeslize. A tam furt jako se drží, jsou snad bod za Bayernem. Tam se tímto zranění Haalanda ještě tolik znát není. Tak... Je to tak. Kdyby to udrželi... Nebo takhle, za mě to teďka tým, který by měl suverénně vyhrát tu Evropskou ligu, no pak. Na jaře. Když budou chtít. A já si myslím, že by měli chtít a udělat konečně trofej zase. Uvidíme. No a poslední byl Šerif s Reálem, kde asi nebylo o čem. Hrál jsem Reál v handicapu jenom z toho hlediska, že bude prostě odplata. Že to prostě tím má, jak to říct, svým způsobem namyšlenýma hlavama hráčů Reálu, že porazil nějaký Tiraspol, takže prostě tam přijedou, nebude žádný podcenění a budou je prostě chtít smést a teda spolu už trošku polevil, prohrál doma i s Interem a i na Interu, takže měl ty dvě prohry. Tady jsem bezmezně věřil Reálu, který si nějakou slušnou formu drží. Má vlastně z posledních 8 zápasů 7 vítězství, 1 remízu. A to se potvrdilo, byl tam vlastně krásný gól, jakože Alabův přímák, krosová střela do šibenice, kde museli rozhodovat vlastně hodinky, goal technology. Byly to hezký góly a takový to povinný vítězství, který vlastně zajistilo to, že teda v posledním kole se bude na Santiago rozhodovat, jestli bude z prvního místa Real nebo Inter. A asi se oba shodneme, že věříme tomu Realu. Teď se to první místo. To neprohraje doma s Interem, myslím. No, já si taky myslím. Nějaká remíza by tam asi slušela. Inter ať je rád, že konečně postoupí dál a bude rád za to druhé místo, ale Real po těch předchozích druhých místech, tak tam prostě cíl byl to první a myslím si, že si to už doma nenechají vzít a skupinu vyhrajou. Pome teda na úterý. Bayern v Kyjevě sněžilo tam jako kráva, ale Lewandowski onůžky byly zase teda výborný. Ten reflex... Jak to? Ale prostě tam sněl kolik? Půl vteřiny na to se rozhodnout, že půjdeš do nůžek? No. To není, že centr na tebe lechtí nějakou dobu, tady fakt skvělá reakce a zase samozřejmě skvělý provedení. A i přesto má vyhrát zlatý míč Messi. No. Co ty jako velký fanoušek Messi, taky fakt bys mu to dal? Tam je potřeba si uvědomit, že to hlasování skončilo nějak v půlce září. Což je ale za mě taky úplná hovadina, protože je to jako za celý rok, že jo, a ne za 9 měsíců.
Na to Messi hodně vydělal, že jo, protože pak ty jeho měsíce byly hodně špatný, no. Ale já se nebudu bavit o jiných hráčích než z Barcelony, jo, tady, takže. Dobře, no. A tady teda musím říct, že pak Bayern mohl být asi rád za to vítězství, protože To druhý jsem půli chtěl dost říct. polevil. Právě, já si myslím, Je... že jako Kiev klidně mohli vyhrát ještě tam jako. No, A co ano. říkáš na Neuera a Jo, teď jsem to chtěl říct. Jako, ale že to vůbec netrefil. Ne, že by to škrt lehce nějak toto, ale že vůbec celým tím Vůbec. objemem nohy to netrefíš. To... Možná první jsem to u Neuera viděl, tak asi jemu se to musí stát, i mistr Tesař se utne. No ale za mě Kiev jako si zasloužili určitě aspoň bod. No to jo. Fakt jako hráli dobře a jako Bayern má to v hlavě, že už o nic jako nehraje. Si myslím stopro. A i to prostředí možná, ten sníh a to tomu jako přispělo. Přece jenom v Německu takové počasí není. Ono ještě, kdyby ten bod měli, tak pořád jsou ve hře o třetí místo, protože poslední zápas mají právě Benfiku, a že bys to mohli zkusit rozdat, no. Takže i z tohohle pohledu, že to nebylo jenom nějaký gól, že aspoň zremizuje s Bayernem, ale furt i z pohledu té tabulky to mohl být důležitý bod, ale na druhou stranu zase nezaslouží si to za všechny ty výkony, bo to je jejich vlastně první gól ve skupině za 5 zápasů. Mají skóre 1-9, takže Bayern tam vlastně přijel hodně oslabený, oni měli hodně hráčů s covidem v karanténě, vlastně nepřijel Gnabry, Kimmich, Zile, kdo tam byl, Čupo a Upamecano ještě měl karetní test, takže taky to máš třeba 5 hráčů ze základu a i přesto to Bayern jako zvládnu. Furt směrem dopředu, tam prostě byla ta čtyřka Leva, Miller, Sané, Coman, takže i já jsem věřil v asi takovouhle, no, těsnou výhru Bayernu, že už to nebude výprask jako doma, ale že tam stejně vyhrajou. Ale neměli, podle mě, no. 2-2 by tomu slušelo. Přesně. No pome. Villarreal United, viděl jsi? Ano, Ronaldo dá gól a United vyhraje, jsem dával. To už ani jinak nejde asi. No, tak navyšujem kurz. No výkon strašný za mě zas. Úplně hrůza. Zápas úplně otřesný z obou stran. Tomu by slušelo 0-0. A A za mě víc to... šancí měli by Villarreal, si myslím i. Určitě. I vlastně Dech, já tam za stavu 0-0 podržel. Takže Ten jako měl skvělý zákroky, fakt skvělý. za mě, kdyby ne, Minimálně 2 góly chytl. za mě, kdyby tam neudělali tu chybu toho prvního gólu, tak to skončí asi 0-0. No určitě. No a pak ono rozhodlo hodně to střídání. Tam přišel v 65. vlastně Bruno a Rashford a najednou se úplně změnil obraz hry. Ten Villarreal jako by se posral a najednou předal, protože oni celou dobu byli víc na balónu a najednou ty otěže převzal Manchester. A už se to točilo kolem toho Bruna, rozdával to tomu Rashfordovi, Sancho se tím pak strašně zvedl, který byl v první poločase jako o ničem a druhý poločas to byl nejlepší hráč na hřišti. To střídání se hodně povedlo, že je tam Carrick jako svým způsobem šetřil. Já jsem třeba nechápal, proč základu je někdo jako Martial, který už tam nemá vůbec být. A byl to takový ten důležitý impact v tom druhém poločase, který to rozhodl. A pak samozřejmě zase ten Ronaldo, který všem pokolikátý na konci gól. Taky hezký gól, protože taky ve vteřině, jak ten Lewandowski se rozhodnout, že toho gólmana takhle obhodíš, v podstatě se na něj ani nepodíváš a trefíš to hezky k tyči. Jako respekt, no a Sančova trefa, to nešlo líp trefit, snad to bylo úplně nechytatelný. Byla hodně pěkná jako celková akce, hezký break. Jo, ten Bruno, jak mu to posunul. Takže vítězství, ale já bych tomu furt dal nějaký kříž, no. Teďka jedou na Chelsea o víkendu, jsem zvědavý. No, jako za mě prostě Chelsea vyhraje. Taky si myslím, no škoda, že není tak malý kurz. 1,65 tam je, no. No a skupina teda, musíme zmínit ještě druhý zápas. Atalanta vlastně hrála na Young Boys a hrála 3-3, kdy úplně vypustila druhý poločas za mě, nebo oni se na začátku druhé půle dostali do vedení na 1-2 a pak úplně to prostě pustili a dostali na 2-2. V 80. 3-2, 84. krásná trefa.
No a pak tam vlastně přišel Muriel. To je věc, kterou jsem možná ve fotbale ještě vůbec neviděl. Je frajer střídá, jde na hřiště, je stoplá hra, jde na hřiště a stoupne si k balonu, protože oni kopali přímák, stoupne si k tomu, pošle toho hráče do hajzlu, že to jde kopnout von a trefí to. Já jsem to se nikdy neviděl, že by střídající hráč prostě tam přišel a kopnul ten přímák a dal gól za pár No, já jsem vteřin. tohle viděl vlastně Manchester United s West Hamem, že tak to kopal Noble penaltu. A nedal, No ale nedal, penaltu, no, no. ale No to nedal. vím, jak tam šel kvůli té penaltě. Tak, no, tak to teďka tuhle tu sezónu, ne? Jo. No, ten byl úplně, to bylo hrozný. Ale víš, na přímák, většinou přímák ti kope někdo, kdo na tom hřišti už je. Že nepřijde střídající hráč ho kopnout a ještě to trefí. Já si fakt nespomenu, že bych to někdy za přes 20 let, co sleduju fotbal, viděl. To asi ne, No a dal to teda na 3-3. A tím pádem je to furt jako stejný, protože prostě bude rozhodovat ten poslední zápas Villarrealu s Atalantou. Tím, že Villarreal má náskok bodů, takže mu stačí plechta, ale zase hraje se v Atalantě. A já si budu furt stát za tím, že postoupí Atalanta, no. Nebudu to měnit. Já bych taky řekl, že postupuje Atalanta. A doma United s Young Boys. Jako koukám, že Young Boys furt má nějaký šance, asi se tam dostat do té Evropy, ale tohle asi United doma zvládne. I v takovém rozpoložení, jakým je, už budou zase v nějakém posunu pod tím novým trenérem. Tak uvidíme, jestli se bude Ronaldo šetřit, anebo bude dál hrát na střelce, aby dotáhl Halera s Lewandowským. No a co tady vidím, tak předávám slovo. Předáváme slovo na Kavčí hory. Kavčí hory, ano. No tak, já nevím, co k tomu říct. Nebyla by nějaká otázka? Otázka. Na tělo. Usnul u toho zápasu? Jako neusnul, já nevím, mě to prostě jako docela bavilo, no. Ta hra ne, prostě špatná nebyla, akorát jako v tom středu top. Já bych řekl, že ta záloha fakt funguje. Ale potom se přijde do útoku a tam není nikdo. Prostě útok není. Jako Ježíš, je. víš, co se mi líbilo? Ten Cruciatus Demira. No, to je jako jediné, co bylo asi. Asi jo, ano. Prostě Jo, útok jako. není, jak není Dembele, není teďka Fati. Depay úplně vyčichlý, prostě on si to nemá ani s kým dát. Luk? No tak, ten už je odepsaný. Ten už má zabalíno. Musím teda Dva ocenit... góly ve skupině, kámo, dva góly. Musím ocenit Dembeleho, který tam potom přišel a fakt hrál dobře. Škoda je, že se tak za... Odteď asi za 3 hodiny a 37 minut zraní na tréninku. Takže je to on vždycky prostě na jeden zápas na 3 měsíce. No, škoda, no, prostě určitě Barcelona měla vyhrát podle toho, jak tam vypadlo i sice teda neuznali Benfice gól, kdy to bylo vlastně za čárou z rohu, i když teda já si myslím, že to teda nebylo, ale tak dobře No, i a na tak. konci, jak ti zatrnul na konci? Haris. Ono tak je, jako, ono by to nic moc neřešilo, no, i kdyby to dali. No. No ne. Nevíš. Třeba jo. To bude s Kyjevem, nikdo neví. Neuznali Arauchovi gól, že se u toho ještě zranil u té oslavy. Takže velký pain a já doufám, že přivedeme Cabrala z Bazileje a ten nás spasí. Co on dělal? On dělal nějaký sklusne jenom, Po Araucho. kolenách a nějak jsem No. už, a bylo to ještě mokré a nějak se tam zaseknul a nějak, že si natrhl sval nebo co. Mně přišlo, že docela jel. No je, ale asi už moc. Ty se nezlanil, když pak viděl, že to neuznáno, že jenom No, nějaký rychlý pohyb, teďka jakože se, cože. teďka přijel, podíval se za sebe, rozhodčí ruku nahoru a lehnul si a řekl, odneste mě. A vystřídal, na to, že na to nemám nervy už. No a není to překvapení? Minule jsi tady chválil Erika Garciu.
No za mě to je mega překvapení, jakože hrál Lenglet, protože Eric Garcia za mě s Arauchem nejlepší stoper. Jednoznačně. No. Ale dostal šanci Lenglet, ale za mě teda Lenglet třeba jako nehrál vůbec špatně, no. Ta obrana prostě fungovala, záloha za mě úplně top, Busquets, tyve, jak kdyby měl 20 hrál. Nico De Jonga, fakt ta záloha je dobrá, jo, ale potom jak to přijde do toho útoku, tak je to prostě slabé, to vidíš na té sestavě, že jo. Prostě... Já nevím, kdo to říkal v tom studiu, ale že je vidět, že to jsou prostě ještě děti, no, ne no, chlapy. Prostě ale... chce to nějaký čas. Přesně, za mě to chce taky čas a i teďka možná to bude znít divně, ale podle mě i pro ty mladé tady, jako je třeba ten Gavi, Nico a tak, že i kdyby měli hrát tu Evropskou ligu, tak za mě to bude pro ně jako taková lepší škola, no, že tam si můžou to tak na nečisto zkusit, než kdyby měli i teďka na někoho, kdo skončí na prvním místě a nechci jako vidět, co by s nima udělali třeba City nebo tak, že jo. Ale ten potenciál je tam prostě extrémní a já jsem prostě optimista, no. Takže už jsi smířený s Evropskou ligou? Takhle to chceš říct? A tak smířený, no, jako matematika je jasná, musí Romnichova vyhrát, jako co si o toho jako slibovat, no. Uvidíme, Bayern no, nic nehraje, možná tam, mohl by tam z posledních sil něco zacinkat a v rámci udržení dobrých meziklubových vztahů by nás mohli pustit, aby nás následně, no vlastně ne, nás by nechytli, no, v osmifinále, to je blbost. Chtěl jsem říct, aby nás pak následně vyklepli, ale ne. No, já bych teda spíš řekl, že tomu slušila plichta, no. Ty říkáš vítězství Barsi, já bych byl u té plichty, no. No, asi jo, ale když vezmu ty šance, tak je asi plichta, ale... No a vlastně na to se nehraje, prostě kdo hrál líp nebo tak obrazem, hraje se na to, kdo si vytvořil víc šanci a fakt jakože, když se přešla půlka a mělo se jich něco tvořit, tak tam fakt jako nebyl nikdo, no. Ten útok je fakt jako slabučky. Záloha za mě fakt jako top, ale i ta obrana už jako hraje dobře, Lenglet jako úplně nemá s tím jako nějaký extra problém, fakt hrál dobře, ale jak se fakt přišlo do útoku, tak je to fakt hrozně slabé, no. Jediný, kdo tam zkusil pak jedna na jedna, tak byl Dembele, co tam přišel. Jasně, no. Takže, no, vyhlídky jsme tu dávali. Ty jsi vlastně taky sázel na handicap na Benfiku, takže sázky vyšly, že to bylo lepší. Vlastně tam byl stejný kurz snad na výhru Barsi jako na plus jedna Benfica. Na Barcu byly 1-6, no, to jsem třeba vůbec nepochopil, když Barca fakt jako nemá útok. Takže to tam byla docela hodnota. A co byla ještě větší hodnota, tak Chelsea Juventus. No tak. Mučení za BR 4-0. Tady prostě, kdo to nehrál, fakt jsme na to hodně apelovali, ten minulý podcast, ať to dáte i v těch handicapech, protože musí porazit vzhledem k tabulce o 2 a víc gólů. A od začátku to bylo prostě v jasný režii. Tam, já už jsem v druhé minutě nakládal první gól v prvním poločase Chelsea, jak na ně vlítli, co tam měli za šance. Juventus neviděl, kde je. To byl fakt kolotoč. A jako, tam oni měli snad jednu šanci. Teď už se nevím, kdo to byl. Jo, to byl snad ten Moratova střela a Thiago Silva to vyškráb na brankový čáře, se proto vrátil a nůžkama to vykop. Jo, pak se tam zabilo tu síť. No a to bylo snad asi všechno nějak ze strany Juventusu. Jako kdybych měl ten Juventus porovnat s tou Barcelonou, tak já jsem hrozně rád, že v Barceloně aspoň fakt je tam nějaká generační obměna, protože tady jako Bonucci, Cuadrado a dívat se prostě fakt jako na toho Rabiota a tady tyhle, fakt jako to musí být strašná bolest. A vidí, že to jako nikam jako stejně nevede. Postoupí ze druhého místa, stejně vypadnou. Jako... No jasně. Co z toho to bude? Vůbec zázrak, že mají stejně bodů jak Chelsea. Ale mají fakt jako štěstí, že měli takovouhle skupinu, že jo? Kdyby měli nějak, no, jo, nějakou jinou skupinu. Tým, taková ta Benfica. Tak taky nepostoupí. Tak to budou mít těžký ty Atalanty, Villareály. Prostě no. Zenit Malmö, to je odpad. No. A vlastně tady už asi nám taky teda dojde, naštěstí ta Chelsea, jsme měli vítěze skupiny, víc nějakých 1-5 nebo kolik tam bylo. No, Chelsea teďka hraje na Zenitu. Naštěstí to dopadlo.
Chelsea jako famozní, prostě mě se fakt líbí a do top 3 na světě bych je aktuálně určitě dal. Ta práce Tuchla je skvělá a já ani nevím, jestli bych to teďka narušoval tím Lukakuem, no, který se vrací. No, aby ho posadil. Že prostě nějak mi tam možná nesedí a bez něj vlastně teďka už si to nějak přizvykli a On vlastně, než hrajou se líp. zranil, tak byl v takové jako, po takovou dekou mě přišlo, že nehráli tak dobře jako teď. Ne, A ne, i ne, jsme to on měl vlastně, dobrý první nebo druhý zápas a pak úplně odešel. i pak jsme to říkali, že jim to jako teoreticky může pomoct, že jinak by ho asi neposadili, no, kdyby se No, nezranil. ano. Jo, to si vzpomínám. A od té No a doby za vlastně mě... úplně skvělý, byl úplně skvělý, no. Jo. Kante se zranil, vlastně chci tady A to říct. jako třeba vůbec nechápu, tam běhá z ničeho nic, tleská a střídá. No. Ale kdo byl skvělý, tak je ten Reece James. To je prostě neskutečný hráč, jak to furt brousí. Skvělý ostrý centry, chodí do zakončení. Krásný gól. Mimochodem má snad nejvíc gólů ze všech hráčů Chelsea. Myslím, že říkali čtyři v Premier League. A tohle jestli byl první v Lize mistrů nebo tak nějak. Prostě nejlepší střelec Chelsea. Pravý obránce. A hodně se mi i líbí ten Ziyech, který furt nechápu, že jednou hraje, jednou dne. Prostě skvělý myšlenky, dobře tvoří tu hru. A taky mi furt přijde takový nedoceněný, no i ten No a minulý prý rok. hodně se tam mluví, že by měl jako na hostování odejít nebo co v zimě, že fakt s ním jako napočítají. A já nevím proč prostě. Že jako tu zálohu, OK, organizuje tam furt ten Jorginho, ale ten nevytvoří takový myšlenky jako Ziyech. Já bych ho třeba do Barcelony bral hned na hostování. No, já bych ho bral skoro všude, tyjo, do Realu, do Manchesteru, A hlavně jako, do jo, AC. nevím, jakože on, jestli mu nesedla prostě ta Premier League, ale on i když hraje, tak jo, hraje prostě dobře, že jo, není to, že Jo. by, jako on, je to zrovna hráč, který jako se snaží něco tvořit, že není to takový, že by se tam někde zašíval, No, jako jsou Tuchel takový vlastně někteří řekl před hráči. zápasem, že ho tam dává, protože on se o víkendu nehrál, jak hrála Chelsea na Leicesteru. A oni se ptali, proč dělá nějaký ty dvě změny. Myslím, že ještě Pulisiče za Mounta tam dával. A on říkal, Mounta šetříme, aby tam přišel přinést vítr do druhé půle. A Ziyecha dávám, protože mi padá do téhle typologie hry a zápasu. Takže, ale podle mě Chelsea s každým týmem hraje to velký držení míče a odemyká ten tým. Jakože si myslel, že Juventus tady zabetonuje, což je jasný. Ale jako s kým má Chelsea menší držení míče? Teď je v tom nejlepší v lize. Má snad 66%, nemá nikdo, ani City. No a za mě jakože to je, mně se třeba líbí víc jak Mount osobně. OK. Lille Salzburg 1-0. Tady jsem to viděl spíš na kříž. Myslím si, že asi i dle hry by tam měl být. Vlastně Lille z jední střely opět toho Davida, který ten furt jedinej to Lille drží. Dali gól. No a skupina je úplně zamotaná. 8, 7, 6, 5 na body. Lille, Salzburg, Sevilla a Wolfsburg v tomhle pořadí. Tady jsem šel jenom do té Sevilly. Jsem prostě No. doma věřil nad Wolfsburgem. To jsme tu taky minule říkali, že to vyhrajou a posunou se na to jejich třetí místo, na tu Evropskou ligu. No ale co dál? Kdo s kým vůbec hraje? Salzburg Sevilla. Takže přímý souboj postup. Takže Lil postoupí a hraje se na Salzburku. Ano. Postoupí Salzburg. Já si taky myslím, že ta Sevilla nevyhraje. Doma to zvládnou a Sevilla půjde prostě do té evropské. Všechno bude, jak má být. A to tam vlastně taky jsme říkali, že jo. No, teďka by No. přeskočil. To tady není ani co říct. Malmö Zenit opět nemá smysl komentovat. Jako plichta tomu sedí, to jsem udělal aspoň nějaký sestřih. Tak Malmö se ujalo vedení, ale pak už nic neměli. Zenit převzal otěže, Dzyuba vlastně neproměnil penaltu a v 92. vyrovnali. A asi to tomu jako sluší, ale viděl jsem milion tiketů pokažených, že se hráli Zenit.
Nevím proč, taky jsme tu už toliká říkali, jak mají skill bilanci doma a jak mají odpornou venku. A jako na Malmé byl 5 kurz, když už tak bych zkusil Malmé. Ale já jsem se tomu teda vyhnul úplně, nesleduju ty týmy. Ale dávat Zenit v kurzu pod 2, když ani nemusej, měli prostě tříbodový náskok a bylo jasný, že už tak nějak asi třetí budou, tak to bylo za mě úlet, protože to zkazilo strašně tiketů, co jste mi naposílali. No a to je všechno, ne, tady. Já už tady nic nevidím, takže tím se s váma rozloučíme. Děkujeme za poslech. A v posledním kole tam zkuste nasázet nějaký ty tipy, co jsme tady řekli. A ať to klapne. Možná bychom ještě mohli udělat třeba krátký podcast, takže si pak, když tak řekneme bokem, srovnání, jak jsme říkali, ty víš, polosu. Jo. Ty pořadí, postupy a tak. A co jsme trefili, co ne. Tak jenom třeba nějakou krátkou rekapitulaci. Uvidíme. Tak buď uděláme to, anebo si pak uslyšíme tady obrovský pohár do dalším polosu. No. A ten je tuším 13. prosince, tak nějak. No, tak to máš vlastně týden po tom, co se to odehraje, tak by se to dalo spojit. Ať to není jenom los, víš, na 20 minut, jo. Tak by se to dalo i spojit s těma predikcemi těch skupin, jak to klaplo. Já mám i ty tikety. To se domluvíme pak. Takže pak na to se můžeme mrknout. Jo. Pokud to chcete, tak nám to napište dolů do komentářů. A když tam těch komentářů bude víc, tak to pro vás uděláme. OK? Tak jo, mějte fajn den, ať se vám daří. Zdarec.